Přátelé, vítáme vás u dalšího dílu Jak jinak a furt stejně a dokola, opět s Robertem. Stejný host, pořád. Super trenérem. Super trenér, ahoj. Furt jsme tu jenom my dva prostě, my tady asi zůstaneme nejspíš. Nicméně jsme rádi, že vás to baví, že na to furt koukáte, sleduje to a třeba se přiučíte vždycky něco nového. Nicméně máme tu podzim, zase chřipkový, různý takovýhle nějaký prostě epidemie a nemoci a takhle, ale nebudeme se přímo o nějaký týmy, jako nej... jak bych to řekl, nejdiskutovanější, ale prostě celkově. Tak, Roberte, co nám řekneš, s čím máme posílit tu imunitu, když neberem v potaz třeba otužování a takhle, ale vitamíny. Spoustu lidí, furt dokola, já vím, že na internetu toho je milion, ale ty vitamíny, je tam furt spousty dotazů a já mám tady připravený takový ty, co řeším nejčastěji. V první řadě bych fakt vypíchnul to otužování, protože já to dělám každý ráno, vždycky nalečím nám kardio. Po kardiu dám stupnu sprchu, která mi skvěle nastartuje, už jsem hladovej, snídám se a ten den potom má úplně jinýho, za prvý jinou energii do toho dne, jiný pracovní nasazení, celkově ta vitalita je úplně někde jinde. Prokrvení během tréninku je úplně jiný, pumpa je jiná, se ta studená sprcha opravdu je skvělá věc a imunita samozřejmě s tím je jedinou součástí, posilujeme tu imunitu. Bych to měl říct, tak já měl asi po třech letech jsem měl asi tři dny rýmu. Teďkon, tenhle rok, to jsem mi ukazoval na Instagramu, na storyčku, kde jsem padnul, kdy to přitáhla domů Niky. A jsem počítal, že padla první a padnul po ní. Ale jinak fakt jako bývám, musím to zaklepat, teda málo nemocnej a je to jak tou suplementací, kterou se teďkon řeknem, tak ale opravdu tím pohybem, celkově tou zdravou stravou. A jako, chtěl bych to vypíchnout právě to otužování, tu zdravou stravu, než se začneme bavit o těch vitaminech, protože každý si myslí, že bude žrát jako prase, nebude se hejbat, bude brát vitamin C a bude zdravý a nebude mít posílenou imunitu. Ne. Prostě jedno bez druhého, jak jsem to říkal už minule, jedno bez druhého prostě je to skládačka a jedno bez druhého nefunguje. Takže otužovat se, OK, a když se nebudeš otužovat, tak hlavně zdravá strava, pohyb a potom až doplňuje suplementace. Kdybych měl vypíchnout, co se týče těch vitaminů, tak samozřejmě tam je to na snadě, ukazuju to furt, pokud mě někdo sleduje, tak je to prostě C-čko, B-čko, D-čko, K-čko. Myslím si, že to jsou nejdůležitější vitamíny, které bychom měli do sebe dostat tou suplementací. Pak tam samozřejmě ještě E-čko a A-čko, ale to už s tím musíme opatrně, kdy už můžeme trošku, už jsou trošku toxický v těch vysokých dávkách. Nehledě na to, že s tím Ečkem, už jsem to říkal kolikrát v těch dílech o vitaminech, že s tím Ečkem úplně opatrně, opravdu bych nedával 200, maximálně 400 gramů denně a já dokonce Ečku nedoplňuji vůbec. Radši ho doplním ze stravy, protože opravdu je dostatek Ečka, je v ořeších, beru full mandlový máslo a tak dále, takže opravdu ho doplním dost normální. Navíc ve spoustě omega 3, který berete, je taky doplněný Ečko. Takže si myslím, že ho suplementovat samostatně není nutný vůbec a proto já se vyhýbám i multivitaminům, protože chci mít přesně zabezpečený to, co chci já, nadávkovat si to přesně podle toho, co chci já a ne se spolíhat, co je v multivitaminu, protože tam je vždycky půlka toho, co já nechci, pak je tam třetina toho, co chci, ale v malém množství a pak je tam třetina toho, co mi možná vyhovuje a to jsou právě jenom to C-čko a B-čko hlavně. Takže to jsou ty nejlevnější složky. Takže kdybych měl shrnout, co se týče imunity a vitaminů a jako co se týče tý samotné imunity, abych jenom vypíchnul C a D hlavně. Ale, teď v temných obdobích, že ho zvýší třeba dávku. Přesně tak, C, D, základ. Ale musíme si uvědomit, že když bereme D, potřebujeme K. Protože to D, prostě klasifikace tepen, potřebujeme dostat ten vitamin K a nám zabezpečit to D, půjde tam, kam má v tom tělo. Takže když chceme zvýšit vitamin D, je nutnost vitamin K2. To bez debat. Takže proto jsem to zmínil a Bčko celkově se doporučuje právě u těch viróz a tak dále, třeba při bolestech krku a tak dále zvýšit příjem Bčka. Takže prostě tyhle ty čtyři vitamíny si myslím, jsou zásadní. Zbytek klidně stačí z mulťáku, pokud berete, a nebo ze stravy. A třeba já si myslím, že spousta lidí řeší, jestli se suplementuje jinak pro ženskou, pro chlapa. Co doporučuješ klientům? Doporučuji pro obě pohlaví stejně.
Už protože ženská si řekne, když já mám 43 kg, můj chlap má 100 kg. A minerálu se neřídí tělesnou hmotností ani pohlavím. Prostě to nějaká doporučená dávka, a to bychom se měli řídit všichni. Takže nešpekulujte, prostě tak to je. Pokud je optimální příjem, prostě 3000 jednotek, 3 až 4000 jednotek vitaminu D, tak je to pro všechny. C můžete zvednout až třeba na gram a tak dále. Ale nevím, jestli se budeme bavit o přesným dávkování teda, ale ještě co bych, samozřejmě tak to byly ty vitamíny, ale co bych zmínil zásadního z těch minerálů, co se týče imunity, tak je zinek. Zinek je zásadní, zinek byste taky můžete na určitý období navýšit, aby ten příjem zinku byl vyšší. Zase pozor na něj, v těch vyšších dávkách už taky může být toxický. Takže bacha na to, držel bych se třeba v tom vyšším dávkování, třeba maximálně do 40 mg. Ale jinak taková to optimální dávka na doplně je třeba 10-20 mg. Úplně stačí. A co si myslíš třeba pro děti? Co si myslíš, jako... Že to je to ošemetný. Tam by se právě do toho nechtěl přímo, nejsme lékaři, ale ono, pak tak. Se toho někdo chytne, hned to bude použito proti tobě. U dětí bych hlavně zabezpečil tu pestrou stravu. To je základ. Dostatek zeleniny, dostatek ovoce, dostatek kvalitních bílkovin, dostatek kvalitních komplexních sacharidů a hlavně především dostatek kvalitních zdravých tuků. To je zásadní, proto pokud si myslíte, že uděláte dobře pro to dítě, že ho vezmete toho víkendu do Mekáče, on je sice šťastný, ale vy ho vlastně vědomě vedete na to cestí, protože si na to zvykne a pak s tím ve finále, podívejte se na to, dneska 70% dětí trpí obezitou. To je fatální. Zrovna nedávno jsem chtěl přidat příspěvek. Seděl jsem v IKI u nás tady v Budějovicích a tam máš skvělou třeba, já nevím, čínskou, dobře, tak je tam slovka, ale tajskou jako kuchyni, kde si uděláš prostě nudle, na zeleně čerstvý, vařený maso hovězí, pokapeš si to něčím. A je to prostě fresh jídlo. A nejvíc lidí bylo prostě v tom Mekáči s dětma. Oni to berou jako za, já nevím, výlet, jako za něco. Ale když budeš šikovná tamhle v basketu, tak si pak můžeš dát číze. To by mělo být právě spíš naopak. Nemůžeš si dát takhle něco prostě, já nevím, teď ta třeba zrovna, teď jsem dal jenom příklad, protože to tam je všechno osoba, tak jsem viděl. Protože jsem samozřejmě byl v té tajský, tak jsem na to koukal. Ale Mekáč byl narvaný. A přitom já jsem si dal prostě fresh, super jídlo prostě, nesmažen, dal jsem si schválně na vodě uvařený hovězí. A luxus, taky si máš, ale ty děti tam bylo, ty vole, narvaný. Takže dneska to takhle prostě je nastavený. A takhle to je, bohužel. Něco se ti povede a dostaneš za odměnu Mekáč. Bohužel. Ještě je to paradox, že si něco se ti povede ve sportu a dostaneš Mekáč. Já neříkám, že je nutný tím dětem odepírat nějaké věci, které jsou chutné, ale prostě je to hrozně těžké, protože vy vlastně v těch dětech pěstujete tu obezitu už odmala. Je to vina rodičů, pokud jsou děti obezní, je to naše vina. Naše vina a můžeme za to my a tak to je. Můj kluk taky se potýkal s nadváhou, se dneska potýká, vždycky má nějaký záchvěvy, že chce zhubnout, pak zase tohle. A samozřejmě teď už není u mě doma, takže je to těžké ho koordinovat, ale prostě doma prostě musí mít vidět to, co jíte vy a o to se to a chcete výlet, no tak přece výlet není McDonald's, ale jdeme, výlet si můžeme užít úplně jinak, ale to zase na každém vás, to zase vám nechci, ale no, říkám, jsme teď trošku promluvili, ale jenom chci říct, že u těch dětí, dostali jsme se, souvisí to s těma dětma, tady ta strava samozřejmě tu imunitu zabíjí a potom to nenaženete ničím. Takže hlavní zásadní u těch dětí je strava, pestrá strava a kvalitní prostě živiny, nešetřit na těch dětech a nedat jim kus rohlíků a tím tady se najes. Ale přesně opravdu jim připravit to jídlo a věnovat se té straně. Teď o toho jste rodiče, že jo? A ty návyky se ponesou do celého života. Když mu budeš připravovat k svačině nějaký rohlík s paštikou a já nevím, nějakou tyčinku, KitKat, a nebo nějaký prostě kvalitní ovesnej nebo nějaký vícezrnej chleba, tohle to namažeš mu to tam může být, sírem, přesně, lučina, dáš mu k tomu okurku, mrkev, to jsem dostával já třeba. A ono se to naučíš a pak ti to vůbec nepřijde divný a vlastně ti to přijde automaticky. A pak si jdeš nakoupit, už třeba nevím, v 18. už si kupuješ to, co ti zažil ten rodič, a kupuješ si a prostě kopíruješ to, co ti dávali jako rodiče. A hlavně potom i ten přechod na tu zdravou stravu, to pro tebe normální, jo? Jakože spousta lidí má problém přejít z té stravy, logicky rohlík paštika, vepřoknedlo, pizza, no tak potom je těžký přejít na vajíčka, vejce, ovesní kaše a takové věci, ale když ty děti budete zvykat na ty věci odmala, tak jim to bude chutnat a pak mají z poloviny vyhráno.
A to se týče toho doplnění, tak samozřejmě existují, máme na shopu nějaký... Od Viridianu je Virikit, je tam Dčko třeba úplně v mikrodozingu, přesně pro děti s K2, pak tam je Virikit multivitamin, mám za to, když máte, jestli máte třeba sportující dítě, tak tam je to samozřejmě rozhodně potřeba. Takže, ale nedržel bych se toho, že hned musím tomu dítěti nakoupit suplementy, to bych tady nechtěl jako předávat nějaký takovýhle. Jenomže tam ale je ta možnost. Když máte dítě, co trénuje v pondělí třeba focus, v úterý má judo, ve středu má focus a takhle má to fakt nabitý, tak prostě uděláte jako, krok. Jo. Nízká dávka vitaminu C, ale jak říkám, ale jedno bez druhého. Tam je toho úplně pidi, jako. Tak začínal bych jedno bez druhého, stejně nebude fungovat, že bych začal tu stravu a pak to třeba doplnit o nějaký tady ten child, prostě nějaký suplement, který tam můžeme doplnit, ale to dítě potřebuje, pokud je takhle aktivní, tak potřebuje hlavně energii, to znamená fakt dostatek živin a potom zabezpečit ten příjem důležitých vitaminů a minerálů. Takže rozhodně... Je to na vás, rodiče, jak budou zdraví vaše děti. Je to jako... Je to tak. Tak jako taky těžký, protože to dítě nemáte pohledem 24 hodin, vidí to u dětí ostatních, že děti je, proč děti tam vidí tamhle to ke svačině a já mám tohle. Jo, takže je to těžký, ale dá se tomu věnovat a neříkám, že to musí být prostě čistá strava 24 hodin denně, prostě to zabezpečit tak, aby doma byly kvalitní věci a pak, když si něco dá navíc to dítě, tak to ničemu nevadí. Takže v pohodě, ale ten mladý organismus se jakoby, jde spíš o to, že to jsou ty návyky do té dospělosti, ten mladý organismus se popere ze vším. Zrovna tuhle jsem koukal na ten pořad tlouštíci, to je masakr. To je... Kam se ty lidi dokážou prožrat, to je masakr. To je něco nevídaného, ale to je nemoc. To je fakt nemoc a to je droga, to žrádlo a víme to všichni. No a víš, co je ještě horší, že bych normálně zkritizoval i ty nutriční... To rozhodně, to co jim najedli. Jestli jste to někdy... Proto to vždycky vnímám. 200-kilový paní. Nebo teď jsem teď přehnal, 140-kilový paní, tam dají k snídani takovýhle 4 kroužky okurky a takhle 2 takovýhle chlebíky namazaný nějakým, to bych sežral i s talířem. To je přesně to, co říkám, hogo fogo, milion testů, milion hovadin a ve finále prostě... Ale jak si tohle může dovolit do televize? Přijde tam normální člověk, který tam nechá 50 tisíc, ale ve finále mu vyjde jídelníček úplně bezcenej, který má hodnotu 1000 korun. Ale chtěl jsem tím říct, že tam právě jak udělají ty testy třeba srdce, jater a tak dále, tak by bylo vidět, že třeba ta holka, která je mladá, kolem 20 let, tak je ještě všechno v pořádku, ten mladý organismus se s tím vypořádá. Ale vnese se to právě do té dospělosti, kde už se s tím potom nevypořádá a pak ve 40 jako jí matka je zdrzdalým na štíru, logicky. A vy chcete přece ve 40. To pak není prdel, když vám jde o život, že jo? Přesně tak, jde o vaše zdraví a chcete být aktivní hlavně, jo? Takže ve 40 vlastně odrostou vám ty děti, vypadnou z baráku. No a ty najednou chceš žít, na něco vidět, prostě cestovat a tak dále, užívat si ten život a ne sedět funět, aby na štíru se zdravím a nevít ani tři schody. Proto já furt razím ten anti-aging a to, ať se hejbete i po 40 jsme aktivní, protože teď ten život začal. Mě začal teď. Teď to je super. Kluk vypadnul z baráku, mám odrostlý dítě, můžu si prostě cvičit, můžu si cestovat, můžu si prostě užívat ten život úplně jinak, než když máš plnou starostí a teprve zabezpečuješ tu rodinu, teprve prostě buduješ něco. Ale když to máš pak vybudovaný, no tak chceš žít aktivně, ale bez zdraví. To je důležitý k tomu. A bez toho to prostě nejde. Teď si nakous moji vlastně druhou otázku, čím bych to zakončil. My jsme probrali od dítěte tu suplementaci a jak teda u těch starších 40+, či on Viridian dělá i třeba Woman 40+, tam je prostě spíš jako zaměřen na ty vlasy, jak chtějí pokožku a takhle. To je anti-aging, ale to si můžete sestavit i sami, jak to dělá Robert, že jo? Sestavíte si to sami. Ale ten Viridian, to jsem chtěl jenom jako vyzdvihnout, že to má velice skvěle nastavený, jo, není pokud, to. Pokud je teda dražší, ale počítejte s tím, že prostě... Vždycky za tu kvalitu budeš platit, ale tam jde o to. Je to fakt jeden z nejkvalitnějších, jako... Tam jde o tu, jak to říkám vždycky, spousta lidí mi posílá, jak to, že tady ten koenzym stojí tolik a tolik. To prostě je nesrovnatelný. Jde o tu střebatelnost té látky. Jde o ty pojivové látky, o tu tabletu, z čeho vůbec je. Tam je to vždycky udělané prostě z přírodního toho, než nějaký sračky, který sice je hezký, že tam je zdravý produkt, ale je obalený v balastních látkách, které zase jsou nic moc košer pro to zdraví. A vete do sebe X tablet, tak je třeba dbát i na to, co je v té tabletě, co je obal té tablety a tak dále. Proto vždycky říkám, že je důležitý a Viridian v tomhle tom je spolehlivý. Ale ten life, říkám, extension taky třeba. Life extension, ale proto říkám, buď si, když se s ním nechceš zaobírat, chceš něco komplexního, aby si dávkoval jako já všechno to tak dobře, takový menší zlo je třeba Viridian, kde máš všechno pohromadě, ale příčiny látek je prostě málo. Ale když potom to chceš opravdu bereš vážně ten anti-aging, tak prostě to, jak to vysvětlu s tím life extensionem, tak to prostě platí.
jsou to prostě jasné věci pro zdraví, jako je boron, kurkumin, koenzym Q10, česnek, to jsou prostě základní věci anti-agingu, na kterých to stavím. A já vím, že nikdo z vás si málo kdy dělá krevní testy, ale já si dělám pravidelně. Já si dělám pravidelně krev, všechno a vidím ty změny třeba. To máš podložený, mám to prostě podložený prostě i tím. Takže vím, co má platňáka, co nemá platňáka. Jo, pak se mi může dohadovat někdo, jestli ubiquinol má stejný jako ubiquinol, prostě nemá, prostě ta koncentrace v plazmě je úplně jiná, proto to stojí víc a může si vzít míň, takže ve finále stejně to vyjde na stejno cenově, ale prostě na tom se nedá ušetřit. Jo, ale ta kvalita je znát, tak v tomhle tom, ty vitamínech, já myslím, že každý chce protein, kreatin, no, to, co udělá svaly, přitom víme, že z toho nic moc nedělá svaly stejně. Jo, takže ale a šetří na těchto věcech, ale přitom to zdraví, bez toho zdraví a bez toho, aniž bys byl aktivní, tak vlastně nebude rostit svaly, nebudeš dobře cvičit, nebudeš dobře regenerovat a tak dále. To je prostě ruku v ruce se vším a ani neexistuje nějaký univerzální návod, abych ti řekl, dělej to takhle a bylo tak správně. Proto vždycky říkám, ta spolupráce je důležitá, poznat tě, co ti sedí, jak jíš a tak dále, než jako ti říct, všichni chtějí třeba vědět, ti napíšou, kdy mám v objemu dát minikat, jak dlouho má trvat minikat, abych držel tu štíhlost a tak dále. Jak to mám vědět? Já prostě nevím, já musím sledovat tu formu, když vidím, že to jde do toho tuku. Někomu to může jít do tuku po 6 týdnech, někdo může být štíhlej 12 týdnů, někdo 16. A já prostě v ten moment mu přece nebudu říkat, hele, za 8 týdnů je minikat, když ještě je na dobré cestě. Jo, takže to se všechno odvíjí od té formy. A jak dlouho má trvat ten minikat? No, taky nevím, prostě jak se zlepší ta citlivost, co snadno poznáme podle různých ukazatelů, tak pak můžeme říct, hele, vracíme se do objemu. Takže každý chce nějaký univerzální návod a cestu, hele, ber tohle, ber tyhle vitamíny, ber tyhle minerály, ber tyhle doplňky, trénuj takhle, cvič takhle. Prostě práce, dlouhodobá práce s tím tělem a sledování těch výsledků a pravidelných kontrol a tak dále, kdy potom můžeš dovést potom do dokonalosti tu formu a ten příjem těch živin a zabezpečit si kvalitní trénink. Ale myslet si, jako že ti tady řeknu jako jednou odpovědí, hlavně těch lidí píše 100 denně. To bych nedělal nic jiného, než odepisoval. Tak jestli a každý může bych podrobně něco vysvětlil, to prostě nejde. To nejde a nejde to obecně říct jednou větou. Každý si myslí, že mu odpovíš jednou větou a má ten svatý grál, ale tak to prostě není. Je to tak, no prostě. Já bych to tentokrát... Ale oči bylo téma, takže bylo téma. Minerály, vitamíny. Kdybych to měl shrnout, tak opravdu ty základní vitamíny, to znamená teda Bčko, Cčko, Dčko, Kčko, rozhodně. Na tohle bych sázel. Co se týče minerálů, tak samozřejmě zinek, jak jsem říkal, zásadní, co týče ty imunity. Jenom ti skočím, promiň, to Cčko, jak si myslíš to dávkování? Kdo? Cčko není nutný předávkovávat. Opravdu stačí třeba 200 mg denně nebo 500 mg. Ale samozřejmě pokud je jasný, že třeba sportovec, nebo to může mít vyšší nároky na to Cčko, nebo celkově může to trošku urychlit jakoby, nebo je to sporný ty studie, spíš jakoby větší příjem vitaminů předchází maličku tomu nachlazení a může zkrátit tu dobu nachlazení. Takže si myslím, že třeba někdo v určitý chvíli může jít třeba na gram. Já vím, že třeba spousta lidí chodí na 3 gramy, na 5 gramů a to tak dále. Myslím, a to si myslím, že je zbytečný. Když Cčko není nijak, je to vitamin rozpustný ve vodě, takže tělo se s ním poradí a vyloučí, takže úplně v pohodě. Bych se ho nebál, co se týče tohohle, může trošku zatěžovat ledviny, a to by fakt by bylo až extrémní množství. Takže toho bych se nebál, ale říkám, můžete se držet do 500 mg a úplně v klidu. Co se týče toho Dčka, tak tam normální obvyklá dávka je kolem 2000 jednotek denně. Teď v tom období, v té zimní bych se nebál to zvýšit na 4 až 5 tisíc, ale za předpokladu, že máme dostatek vitaminu K2. To rozhodně. Takže třeba od toho Life Extensionu bych zvýšil ty dávky rozhodně třeba na 4 tablety denně, 2 ráno, 2 večer. A co se týče Bčka, tak třeba od toho Life Extensionu ten komplex Bioaktiv, ten je silný jako kráva, takže tam ti stačí fakt jedna tableta denně, aby se zabezpečilo toto. A co se týče zinku, to už jsem říkal. A nezapomínal bych pro nás sportovce samozřejmě, co se týče těch minerálů, to už se netýká moc té imunity, ale celkově té vitality a té energie, tak hořčík. Kvalitní hořčík v chalátové formě, bisglycinát nebo jiná forma, kvalitní forma hořčíku, tak nějakých 400-600 mg denně rozhodně bych zabezpečil. No to je teda takhle nějak si... Ale co se týče imunity samotné... Rada od tebe, co máš vyzkoušený? Já, co mám vyzkoušený hlavně, tak je česnek.
Česnek je nejlepší pro imunitu, pro zdraví srdce a celý ten systém kardiovaskulární a vodle efektu tam je skvělý, ten česnek silný, je tam nebo tu aktivní látku alicin. Když vlastně vy česnek můžete, někdo může třeba namítnout, já dávám do všech jídel česnek. Super, on je to taky chutná hrozně, ale ten alicin se zabíjí tím zahříváním. Takže a to je ta hlavní složka pro tu vaše zdraví, který vy potřebujete a pro tu imunitu. Takže vy ho zabijete tím ohřevem, což je špatný, takže vy byste museli jíst syrový ty stroužky, což není příjemný. Ale mě to dělala babička, si myslím, když jsem byl nemocný, tak mě rozmačkala. Ale někomu, česnek, někoho z toho bolí žaludek, pálí žáha, samozřejmě oder, takže to není nic extra. Takže ten alicin v té suplementaci je skvělá věc, která nedráží žaludek a prostě dostanete do sebe to potřebné, co potřebujete. Spousta lidí mi třeba napíše ke kurkuminu, používám furt koření kurkumin. Jo, no to je nic, k ničemu, ta vstřebatelnost kurkuminu úplně žádná, je nulová vlastně, takže ty můžeš používat kurkumu, jak chceš. To vám obarví jídlo. Takže můžeš tam přidat peps, trošku s tím piperinem prostě zlepšíš tu vstřebatelnost a furt je to nějaký 2%. Proto se dělají drahý přípravky, jako třeba od Life Extensionu to BCM95, Meriva a tak dále, kde je zabezpečená ta vstřebatelnost, protože ten kurkumin je těžce vstřebatelný, takže je zabezpečená ta vstřebatelnost, aby jsme to využili. Jedna věc je účinná látka a druhá věc je, jak to tělo se s tím poradí, jak jí vstřebá to množství a všechno okolo. Proto mám i svým kanálu, i tady jsme to už rozebírali, si můžete pustit vitamíny a minerály, to je opravdu dopodrobna, včetně dávkování, kdy to brát, kolik to brát, proč to brát a jak to brát. Přesně, amen. No, tak. A tím bych to teda ukončil. Já bych o tom dokázal kecat hodinu, protože ne, to je fakt zajímá. Tohle téma, který zajímá, protože mě je 40+, a právě ten anti-aging, to je moje hlavní náplň, k čím se zabývám, jak už hormonálně, aby jsme měli dostatek hormonů pro ten aktivní život, to se testosteronu, vyrovnanost s estradiolem a tak dále, růstový hormon a tak dále, plus ty anti-aging věci okolo, tak to je prostě to nejvíc, co mě zajímá, protože chci pořád vypadat dobře a pořád se cítit zdravě a být aktivní, takže proto mě to baví o tom mluvit. A jak říkám, rozebírali jsme to v těch výstích dílech, ale takový ten základ těch vitaminů a minerálů, co jsme řekli dneska, tak bohatě stačí každému průměrnému člověkovi. Si myslím, že si s tím vystačí, pokud to nechce brát nějak vážně, a jako já třeba, a nebo má opravdu jídlo na místě a hejbe se hlavně. Pohyb, kardio, ještě jsme nezmínili kardio, proč ho dělám na lečnu každý den? Zlepšení citlivosti, imunita, kardiovaskulární zdraví a tak dále. Takhle už jenom tady, jak sedíme takovou dobu, tak to proto zdraví je úplně na hovno. Takže třeba se hejbat. Nesedět, ale hejbat se. Člověk je prostě od přírody daný k tomu, aby se pohyboval a neseděl. Takže i když děláte třeba v kanceláři, on se to nezná, ale já jsem spoustu studií, ty lidi, co dělají v kanceláři, tak třeba je fajn se každou půl hodinku nebo hodinku zvednout a projít se. Byť by to bylo pár kroků a zase vrátit k tomu, tak si prodloužili životnost třeba o 15 let. Jo. Takže opravdu těch věcí je spousty, co můžete udělat a ve finále se to všechno motá jenom kolem toho pohybu, nějaký základní suplementace zdraví a stravě. Zdravej, pestrej, stravě. No a ještě spolupráce, jídelníčky, všechno. Samozřejmě, no tak kdybyste chtěli právě dát dohromady to jídlo, ten trénink, ten pohyb a to všechno okolo, včetně toho anti-agingu, tak supertrener.cz, Instagram direct, e-mail supertrener.cz, gmail.com, stránky supertrener.cz, všechno supertrener.cz, Facebook supertrener.cz, všude supertrener.cz a můžete napsat a vždycky se domluvíme na ty spolupráce, samozřejmě. Sledujte náš web kulturistika.com, jsme rádi, že jste to dokoukali, dejte odběr, like a vidíme se v příštím díle. Ahoj.